zdraví, energetické úspory, astronomická pozorování. Důvodu, proč bojovat proti světelnému znečištění, je několik. Bystřici udělali první krok, podepsali memorandum o zachování tmavé noční oblohy na Bystřicku. Na počátku všeho stáli Jan Zítka a Petr Štarha z iniciativy Bystřická obloha. Jsme vlastně jenom skupinka nebo hrstka amatérů, nadšenců, kteří pozorují nebo fotografují noční oblohu. Světelné znečištění je nežádoucí světlo, světelný smog, který vzniká důsledkem špatného svícení, ať už na ulicích, skladech nebo v průmyslových halách. U nás v Evropě v podstatě už nejde nalézt přirozeně tmavou noční oblohu, jak kterou třeba najdete v Tichomoří nebo na Ukrajině. V České republice jsou už na popud České astronomické společnosti tři místa, kde se zřídily oblasti tmavé oblohy. Jizerská, Beskydská a Manětínská. Bystřicko by mělo být další. Není nic proti ničemu, abychom pomohli tady této dobré věci. Význam to bude mít pro astronomická pozorování. Ta oblast tady kolem Bystřice má tu velkou výhodu, že jsou tady velmi dobré pozorovací podmínky. Boj proti světelnému znečištění nemá jen astronomický rozměr. Důležitý je třeba pro turistický ruch. Do takové oblasti, kde mohou se v noci dívat na hvězdy, i když třeba nemají vůbec žádný vztah astronomii, tak to je vlastně přírodní zázrak, že něco vidí na vlastní oči, co naši předkové viděli běžně i ve velkých městech, tak najednou, že je to vidět tady. Při dodržení zásad osvětlování se navíc ušetří za elektřinu. V některých obcích, kde si teda zřídili nezávisle tady na této iniciativě, ty moderní způsoby osvětlování, které míří na silnici, na chodník, ale nemíří nahoru, tak jim tam proto přijela kontrola od elektrikářů, protože neuzjistili, že mají velice malou spotřebu. Některé věci, které můžeme ovlivnit jako město, to tak uděláme. Příkladem je atletický stadion, kde město sklopí světla. Stavební úřad, když bude vyjednávat s nějakou firmou o stavebním povolení, tak s nimi bude jednat o tom, jaké osvětlení areálu budou mít a podobné věci. Nechceme, jako aby se úplně zhaslo, aby byla tma, ale vlastně dneska začínají vlastně LED technologie vytlačovat ty klasické sodíkové žárovky, ale ono ve svém důsledku bílé LED světlo je horší než to sodíkové. Nadmíra bílého a také modrého světla škodí lidskému zdraví i životnímu prostředí. Člověk v noci používá vlastně jiných čidel v očích než ve dne, takže je lepší, když se svítí míň, ale svítí se na správným směrem. Česká astronomická společnost upozorňuje na problém světelného znečištění už dlouho. Ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí připravuje legislativní úpravy na regulaci svícení.